Takže vítejte u dalšího dílu Dark Souls. Omlouvám se, že dlouho nic nebylo, ale měl jsem nějak špatný dny a školu a tak a moc práce. Ale už jsme daleko v téhle hře, takže to dokud děláme, dokončíme. Takže doufám, že se vám bude líbit a jdeme na to. OK, tak jsme zpátky. Crashlo mi OBSko, tak budu doufat, že se to nestane znova. Přečetl jsem si něco o těch Crystal Caves a zjistil jsem, že ty motýly bych neměl buzerovat. OK, tak jsme opět u toho chujo motýla. Tentokrát si na ní dovolovat nebudem, protože nemám ho jak zabít. Kdyby se jenom přiblížil, tak mu neskutečně naložím, ale ne, on sra prostě bude jenom lítat. Tím je to easy. Tak motýl si nebudem všímat a mělo by to být v poho. Au, ten je větší! Holy fuck, on je větší! Měl jich dát majzla. O, ten mi dává šlupky. Holy fuck. Doufám, že jich nebude víc, ty vole. Protože tohle je problém impromo plus 15 demon meštětý. Ani jsem ho nezastanoval, holy moly. Co to je? Nějak divně sjíždím, ty vole. To bylo velice čudné. Se nenechám nachytat. Ty vole. Imminent fall. Takže mám se skočit tady, OK. Tak mu skočím na držku. Jak to mám udělat? Ne. A to se mi nevyplatilo. Ty vole, on mě netrefil. Jsem největší haluzář pod sluncem. Tyhle, za chviličku budu muset začít papat humanitu. Už mám jenom jednu flašku. OK, kam teď? Je to cinka, ale je to na... je tamhle. Tamhle je cesta. What? Proč bych měl jít tam? Takže zřejmě... by to se neměl chodit sem. Počkat, tamhle... ne, tam od tam... OK. Že mám jít dál tady. Ne, ne, ne! Už to není tolik označený, no. Je, oni se nerespavnou, ti velcí hajzly, tak to je fajn. 35 táců. Měj prostě. Měj prostě rovněž, ne? Tak co, už jsem pryč? Už je to za mnou? Ale ne. Já už vím, kde jsem.
si děláte srandu, že si musím projít tímhle a... Co to je? Co to je za houby? Co to dělá, ale... Je, to je pěkný, to jsou jakože mušle, akorát místo perel tam jsou lebky. To je pěkný. Oceňuji představivost tvůrců této hry, fakt je těch je víc. No, mě trefilo. Flašky budu potřebovat na bossa. Je, z nich padá Twinkling Titanite. To je pěkný, akorát ty XP, no. ...40 000 XP, holy moly. Try humanity. Teď vlastně budu u toho draka, že? Tak uvidíme, jak to půjde, no. Budu pak muset být hodně opatrný, abych nestratil svoje duše. Tak jo, jdem na to. Jsou nějací zmražení tejpci. Aha. Co to je? Aha, to je on akorát. No nějaký zamrzlej. Sekne mu ten odsas. Já vůbec nevím, co dělá, ale přijde mi jako rychně málo času. Kurně, já jsem ještě ani neškrábl. No hurá. Prokletej jsem. What? To je pěkný, můžu... Počkat, co? Jsem se probudil uprostřed lesa, jsem věděl, že se zase nemám ožírat, ty vole. Ježišmane, to je tak, když někdo nehraje týden. Nebo dva? Nebo tři? Tyjo, co jsem to Já jsem chtěl farmit duše. Ale... Na co jsem je chtěl farmit, to už fakt nevím. Počkat. Tohle mám plus 5. Tohle mám plus 5, tohle nemám plus 5. Tohle mám plus 5. Zřejmě vypadá, že jsem chtěl... Že jsem chtěl na plus 5 tady tyhle rukavice, aha. Tak jdem farmit, aspoň se to naučím zase hrát u toho. What the fuck?
co to mělo být? U něj dostal nějaký cancer. To je pěkný, děkuji. My si jdem hezky upravit rukavice. Ty vole, 4? Že jsem si toho nafarmil tolik. Máme na to, akorát... Mé výpočty byly správné. Tady Giant Gauntlet plus 5. A máme celý Giant set. Jo, ještě jsem si dal plus 50 na 50 síly. Takže už můžu nosit ten Havlův štít. Václav Havel byl na mě pyšný. Kurs resist 0. Oh shit. To moje brnění nemá žádný. Já na tom svým brnění nemám žádný curse resist. Tak já nakonec budu muset s tím Havlovým armorem tam běhat. Tak já se tady snažím, abych měl co nejvíc upravený ten set. Prostě. A nakonec stejně budu muset jít celý Havlov armor, protože má curse resist a Giant's armor nemá curse resist. To mě poser na holý záda. No nic, no tak jdem na toho dráčka. Znova, nemohu zkusit. Přečetl jsem si na Wikipedii nějaký taktiky, protože... Ne, myslím si, že fakt nejsem v pozici, nebo... V pozici nemám, myslím, náladu na to, abych si to zjišťoval sám, jak na něj mám jít. Protože ta štreka k němu je docela jakože... dost únavná. A myslím si, že teďka, jak jsem si šel na to farmení těch souls, tak budu tam muset jít ještě díl, protože se nemůžu warpnout úplně ke každému ohni, co je. Takže všechno je super. To bude. Aha, je to tady. Takže super. Tak jo, tak jdem na něj. Je, tak to je v pohodě, tady z těhle jsou purging stony. Vždycky, když mě prokleje, tak si to tady z těhle můžu podendat. Tak jo, no, takže... Asi se do něj dáme? Moment. Jo, ještě si zkouknu taktiku. Co to je? What the fuck? Ten Havlův štít má nějakou super schopnost. Tak jo, jdem to zkusit. YOLO! A do prdele. Kamže, k čemu že to mám běžet? Run. Krystal, myslíš tenhle krystal? Jo, takže zničil jsem krystal, takže teďka už se nemůže regenerovat, no tak něco. A myslím, že tady za tímhle se můžu schovat před tím jeho dechem. Aha. Jsem safe? Pojď za mnou. Pojď za mnou. On má dva vocasy? Tak prej nejsem safe. What the fuck? Tak asi se mám držet jeho. Já mu chci říznout ten vocas, ale...
Máš nějak málo HP. Člověče, ty nakonec nebudeš tak těžké, jak jsem si myslel. Ty já si ti chci jenom dostat k ocasu. Jo. Tady ho máš ty. Ne, ne. Já chci jen tvůj ocas. A do prdele. Pí! Víš co, seru na ten tvůj ocas, strč si ho do prdele. Jsi chabej jak párek. Pí! Pí! Bože. Ještě něco? Hele, oheň. Tahle hra mi to zlehčuje. Dívejte, prostě ho dáma hnedka v oheň, od kterého se můžu warpnout. Ha! To je teda zjednodušování, toto hardcore hra, my asshole. A ten můj meč dává čoudy. Akorát problém byl v tom, že on byl nezranitelný, dokud tam stál ten krystal. Aha. Weapon broken? Ten Havlův shield mi z toho altabování se mi normálně rozpadl do pí. No, a co s tím mám jako dělat? Repair. Když to rozbilo komplet, tak jsem musel zafakat víc, no. Dobře, máme 70 000 duší. A vím přesně, jak to utratíme, protože naše další zastávka budou zřejmě katakomby, kde budou zatracení nemrtví a na ty potřebuju holy zbraň. Mám takovej dojem. Takže si vykráftíme unikátní zbraň jménem Greatsword of Artorias. Což je úplně něco pro mě, už se těším, až to dostanu. Unable. Čo to plácáš? No točí, to si robíš prdel ze mě. To si robíš ze mě prdel, ty vole, takovýhle statistiky nikdy mít nebudu. Myslím, je to tak pěkný meč. Promiň. Do prdele. Jak to, že to požaduje takovýhle statistiky do háje? To je jedno, i když to dělám 4... Dobře, kašlu na to, fakt. Jaj, ty Kriste, ty vole, ty... Oh bože, a co mám ty... A co já mám... Já nevím, ty... Oh. Fuck! Strong I am, ty vole, no to seš strong. Do psí prdele, lightning. Okay. Se jdu podívat, kolik těch souls musím nafarmit, abych vůbec měl takovýhle statistiky. A když tak si u toho normálního kováře vykráftím nějakou jinou divine zbraň, no. Tak na to můžu zapomenout, že někdy budu mít takový statistiky, které by byly vhodné na ten Greatsword of Artorias. To nikdy mít nebudu a nikdy bych se posral. Takže jdu ty souls vyplácat na to, abych měl nějaký divine sword. Tak bože. Tak já udělám z toho 200 asi divine weapon. Jo. Počká, teď co? Jak mám teďka upgradenout ten Divine Swinehunter? Asi jsem to neměl dělat z toho Swinehunteru, ale tak co, jolo. Mám to do dexterity, pomalu se začnu blížit tomu Greatswordu a... Asi se už vydáme... Asi se už vydáme do těch katakomb, no.
Hele, cibulák, co tu dělá? Ano, já vím. There you are. I'll be heading down below shortly. There's nothing worthwhile up above. No worries. Venturing is my life. I'm prepared for the worst. No, prej tady tuhle můžu nějak jakože... Dead. Aha, no tak prej. Prej, když ju pomstím, taky můžu nějak ten oheň tady zase zprovoznit. Prej ne. Tak, a vydáváme se do... katakomb. Oh fuck. Tohle bude zase strašidelné, že jo? Ale myslím, že už nic nebude horší, jak ty kanály. The catacombs. Vybuchující palice. Tak, kostlivec už se nezvedne. Protože jsem ho zabil divine zbraní. Ohoho. A jdeme fuck. Sem se klidně dá jít i dřív. Oh shit. Oh fuck. Kdo vám tady uklízí, ty vole? Co pak nemáte vlastní ouš? Jste se zhulili a zase tady udělali bordel, co? No jo. Potřebujete nějaké Mexičany tady této domácnost. To je tady takovejch mrtvo, zajímalo by mě, co se mi tím snaží říct. No, ty máš jinou texturu, tebe už jsem poznal. Tebe taky. Tady něco tajného třeba? Nope. Tak jdeme dál do téhle díry. Ty vole. Ne, já se nechci heal, no já chci štít! Chci štít! Ty jsi asi nějaký nekromant, co? Teď už jsi jenom nekro. Bonfire. A dáme si humanitu. Ať nám nic neujde. Reverse hollowing. Když jsme skoro na konci hry, tak bych chtěl nějaký ten multiplayer zažít. Teď si ještě opravím ten svůj štít. Můžu ho zase za dva alt-taby rozsekat, ale tak jako zase mám motivaci k tomu nealt-tabovat, že jo. Ženský na mě prostě budou muset počkat. Tak. To čo byl za mechanismus? Čo to bylo? O, jasně, asi. Nezabil jsem vás už náhodou? Doufám, že už se nezvednete, vy parchanti. Je, tady už to není tak strašidelný. Lol. Jsem bouchl do země a tejpek se rozpadl. Zatím jako easy, no. No, ta hra si nepočítala s tím, že budu mít divine zbraň. Ale ono to jinak nejde, že jo? Co je? Je vás tu moc. Ti už jsou nějací černější, ti už asi budou... Já jsem zase tady rozmlacil stav, ti už zase budou odolnější. Tak se healni a vytáhni zase ten štít. Au. Já chci zabít toho nekro... čuráka. NEKRO! Pojď sem! Máš prdeli kosmodejsky z páteří, hochu. Ještě tady ty tvoje služebníčky. Co? What?
To mi ještě nikdo neudělal. Jsi nějaký větší, ne? Dobrý, ještě někdo? Si myslím. Au. Ty jsi tady po mně střílel, ty chuji, viď? No, už jsi dostřílel. A ty taky. I když jsi nestřílel nikdy v životě, chudáčku. Nikdy si nevyzkouší, jaké to je střílet. Všetně mě ty katakomby přijdou nějak moc lehký, jako kdyby tady neměl být jeden z těch endgame bossů. Lucerne. Tak jako, co to je? Co to je? Takovejhle velký meč mi vyblokuješ. A teď jsem se tu ztratil. Ja pierdole. No tady už jsem byl, tady jsem honil toho nekrožďucha. Takže půjdu sem. Pak půjdu asi sem. Pak půjdu asi dál nahoru, že? Ne. Tak sem. Jo. Ne. Ne. Jo, tudy. Nice. A do prdele. Nějaký horký hlavy tady vybuchujou, steky. Tady tohle prostředí mi připomíná ukázku z Dark Souls 2. Třeba se to bude v tomhle ale co je tohle? Jo, aha, to je most, jasně. A co je tamhle to? Solo opravdu, to už je za mnou. Počkej, jak se dostanu tamhle k tomu mechanismu? Neříkejte mi, že se tam mám dostat odsaď, no proto. A co je tohle? Tam je normálně oheň za tím šutrem, jo. Normálně za tím je šut oheň, teda. Tak jak se tam mám dostat? No tak snad mě tam nějak později dostanete, teda. Tu bych byl teda pěkně naštvaný, kdybych na tohle měl přijít nějak, au. Teďte si ty pasti do prdele. Že by tamhle. A tím šlo nějak vylíst, ne, nepřijde mi. Nekrošulda. Co je tohle? Nějaká lázeň? Jaký je smysl tady tohohle pokoje? Asi žádný. Takový chaos. Nedal jsem ho na dvě rány, nemůžu mít štít. Teda nedal jsem ho na jednu ránu, nemůžu mít štít. Potřebuji to kosit všechno jednou ranou. Protože jinak to není dost. Jinak to není dost uspokojivé. Tady se jde do hloubky. Tam to asi bude pokračovat. Ježíš Maria, no tak sorry, ty jo. Jsem nevěděl, že se má tak rádi, to tam objímal. Au! Tak. Lehni. Jako, no to je super, děkuji za štít, který už mám tak třikrát. Tady je Ruda, já jdu asi dolů. Doufám, že je to konečně dostane do těch katakomb, i když tohle už vypadá jako katakomby. A nelíbí se mi to tady. Je to takové,
moc easy. Teď zase za něco zatáhnu. A udělá to co? Hej, mám absolutně žádnou potuchu, co to udělalo? Ale tam něco je, já tam musím skočit.